Dobrý den. V obci Vraškov, nedaleko Roudnice nad Labem, D8 a Řípu, bychom vám rádi představili dům na prodej. Tento rodinný dům byl postavený v 50. letech a má dvě nadzemní podlaží. Přízemí domu je kuchyň, dva pokoje, technická místnost s domácí vodárnou, koupelna a toaleta. V patře domu je hala, dva pokoje, komora, koupelna a toaleta. Dům leží v okrajové části obce Vraškov. Na zahradě je několik voliér pro chov ptáků a králíkárny. Je zde také samostatná garáž s dílnou. Celková plocha všech pozemků je 1319 metrů. Tento dům jsme pro vás naskenovali a můžete si jej v pohodlí domova prohlídnout pomocí virtuální prohlídky. Líbil se vám tento dům? Zavolejte mi a uvidíme se na prohlídce. Naschledanou.